Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z a představíme si novou hru, která se jmenuje Plague Incorporation Evolved. Je už nějakou dobu dostání na Steamu, já už ji mám taky nějakou dobu a až teďka jsem se dostal k tomu, abych udělal nějaké video. No, teďka, už jsem se k tomu dostal dřív, a jenže se stala taková nepříjemnost, kterou vám ještě řeknu. Tak, o co se jedná? Plague Incorporation Evolved. Hrajete za choroby, nemoce, bakterie, viry, houby a všemožný tenhle sajrajt. Máme tady single player, multiplayer, hra se nachází, pokud se něco nestalo v minulých několika týdnech, tak hra by se měla nacházet ještě ve vývoji, jasně. Je to ještě Early Access, tedy velice oblíbená v praxe v posledních měsících, letech od herních vývojářů, že prostě vydají Early Access, chtějí za to plnou částku a pak to postupně dodělají. Možná. Většinou ne, ale někdy. No. Ale to je úplně na jinou diskuzi. Každopádně multiplayer sice nefunguje, ale funguje single player. Tak, a máme tady hnedka několik módů. Main game, speedrun, official scenarios, custom scenarios a tutorial. Tutorial hrát nebudeme, myslím, že ani některé ty módy nefungují úplně všechny, jasně. Custom scenarios nefungují, ale official fungují, speedrun funguje a main game funguje. Podíváme se na main game, tedy na hlavní hru. Tak, zde si vyberete, za co budete hrát, s čím vyhubíte celý svět. Protože to je vaším cílem, zabít lidstvo. Přesně tak, vy vlastně musíte nakazit všechny lidi a zároveň je zabít. Protože nakažení je pouze takovým dílčím úspěchem, jenom jednou takovou skládačkou do celého toho puzzle, který vlastně skládáte a musíte vyhubit všechny lidičky. No. A máte k tomu k dispozici bakterie, viry, houby, nějakýho neurax červa, parazity, nekroavirus, prion, nanovirus, biozbraně a v posledních týdnech přidali i simian flu, tedy tu opičí chřipku, kterou znáte z nových filmů Planety opic. To hrát ale nebudeme, ono to je docela těžší, protože nejenom, že ovládáte virus samotný, ale můžete ovládat i opičáky. Takže různě posílat z kontinentu na kontinent a vylepšovat je, zvyšovat jim inteligenci, učit je, jak ovládnout oheň, nástroje a tak dále, tak dále. Je to trošku složitější, si myslím, a docela i náročnější a chce to trénink. Zahrám si bakterie. Možná vidíte, že v podstatě všechno mám zamknuté, ano mám, protože jsem hrál zatím jenom za bakterii na casual, tedy v podstatě easy. A až virus se mi odemkne, když vyhraju bakterii na normální obtížnost, pak houba, když odehraju virus na normální obtížnost a tak dále a tak dále. Podívám se na bakterii. Než začnete hrát, tak si můžete přidat ke své základní bakterii nějaké geny bonusové, které vám zvyšují různý, které vám dávají různé bonusy. Většinou třeba tady získáte extra nebo bonusovou DNA na začátku. DNA je taková měna v podstatě, za kterou si kupujete vylepšení a tak dále. Těch různých genetických vylepšení tady je hodně. My tady máme zatím otevřený jenom Ionized Helix, což mi dodává DNA, pokud v podstatě odstraňuju ty evoluční vylepšení té své bakterie. Což většinou moc nedělám a je mi to tak docela na prd. No, pojďme tedy dál. Dál si vyberete obtížnost.
A tady se vrátím k tomu, co jsem říkal na začátku, tedy že už jsem to nahrával. Nahrával jsem to na normální obtížnost. Ale zjistil jsem, že to trvá strašně dlouho na tu normální obtížnost. Nebo strašně dlouho, no. Trvá to díl, než bych chtěl a než je pro tohle video zdrávo. By to vyšlo fakt na tu zase pomalu 50 minut na hodinu. Což nechci, chci to držet kolem těch 30 minut. A zahrajeme se asi casual. Aspoň víte zhruba, jak to vypadá. Jsou tady další obtížnosti, jako brutál a mega brutál. Což... No. Viděl jsem lidi hrát na tyhle obtížnosti, ale to už je opravdu pro zkušený bakterie a zkušený viry. Ty obtížnosti se liší v podstatě v tom, že na casual si nikdo z lidí nemije ruce. Výzkumní doktoři nepracují. A pokud jsou lidi nemocní, tak se stále a neustále nebo i nadále objímají. Na normál už 2/3 lidí si myjou ruce. Doktoři pracují 3 dny v týdnu. A nemocní lidé jsou ignorováni. Brutál. To opravdu mají úchylku na to mytí rukou ty lidi. Doktoři spějí v práci, nikdy nejdou domů. A nemocní lidi rovnou zavírají do vězení. No a na mega brutál. Tam jsou nějaký genetic drift, který ovlivní evoluci. Doktoři investují do výzkumu a probíhají náhodné prohlídky. A jak píší, mega brutál je pro hráče, kterým přišla brutální obtížnost v podstatě jako casual, tedy jakoby kurňa, zase jsem zapomněl to slovíčko, jak se to jmenuje. No prostě jednoduchá, řekněme. No dáme si teda casual. A to je kódový označení mého viru, nebo teda bakterie. VIG001. Dal jsem si 000, protože nebo trojmístní číslo jsem si dal, protože jsem očekával, že to bude trvat, než se někam dopracuju. A taky, že jo. Asi až na po 4. pokus jsem vyhrál to casual. A je to docela těžký. A docela dost faktorů tam ovlivňuje ten výsledek. Takže dáme VIG001. Tak. A tohle je v podstatě hlavní obrazovka, na který hlavní a víceméně jediná, na který se budete nacházet. A kde budete ovládat vaši bakterii. Nebo respektive sledovat spíš její šíření. Tak. Jste bakterie. Jste nová bakterie. Abyste zvítězili, musíte se vyvinout a rozšířit po celém světě. Vyhladit veškeré lidstvo v ultimátní moru. OK. Teď si musíme vybrat zemi, kde budeme startovat. Těch možností je tady docela dost. Kanada, Spojené státy, nějaká Střední Amerika, jo, Brazílie, Argentina, Chile a tak dále, Peru. Střední, chtěl jsem si vybrat zpočátku Českou republiku, ale je to braný jako střední Evropa teda, takže to se nedá. Rusko, severské země a tak dále, to tady hodně. Člověka by napadlo asi ze začátku, že nejsnáze se to bude šířit v těch, řekněme, méně vyvinutých zemích, jako nějaký africký státy, jo, nebo v těch přelidněných. Indie, Čína a tak dále, a tak dále. No, ale je to pravda, ono se tam bude hodně šířit. Jenže problém je, že v určitém bodě se ta vaše bakterie takovým způsobem rozroste, že si ji někdo všimne už. A jakmile si ji někdo všimne, tak se pomalu začíná vyvíjet lék. Nebo respektive věci začnou zkoumat a začne se zjišťovat její nebezpečnost. Takže já jsem zkoušel v podstatě už několik strategií, jak to dohrát a vyhrát. Začínal jsem v méně vyvinutých zemích a ve více vyvinutých zemích. A překvapivě jsem vyhrál, když jsem začal v Americe. Protože jsem si vytvořil chorobu, která byla zaměřená docela na ty vědce. Většinou ty nejbohatší státy vedou ten výzkum. Jakmile ta choroba začne být smrtelná a začne vraždit populaci,
tak se zvýší intenzita toho výzkumu. A pokud teda máte hlavní epicentrum někde ve Spojených státech nebo v těch nejbohatších zemích, tak velmi zásadně ovlivníte ten vývoj toho léku. Protože moje choroba měla, moje bakterie měly, ovlivňovaly spánek, ovlivňovaly soustředěnost a vědci tak nemohli pracovat, byli unavení a nemohli přemýšlet, takže jsem zásadně takhle ovlivnil výzkum toho samotného léku a mohl jsem se rozšířit i nadále po světě, protože jakmile se začnete šířit v Africe nebo v Indii, začnete tam zabíjet lidi, tak v těch bohatých zemích se v podstatě izolují, začnou vyvíjet lék a vy jste v háji. Tak to zkusíme zase v Americe, uvidíme, jak to půjde. Jestli to nebyla pouze náhoda, nebo jestli to je opravdu nějaká taková taktika, která se dá zkousnout. A jak si můžete všimnout nahoře, tak začínáme opravdu jakoby v reálném čase, to znamená dnes je 18.8., když to natáčím. A i ve hře je 18.8. Pojďme si vybrat tady Spojené státy. Můžete si na tu zemi kliknout. Jo, ale můžete si na ní kliknout asi až potom. Jo, ono se vám to zobrazí i tady. Tady se vám zobrazí, jaké jsou možné cesty, které vedou do té země. Takže je tady klasicky pozemní hranice, jsou zde přístavy a letiště. Zde vidíte v podstatě jakoby popis té země. Ty ikonky znázorňují, o co se jedná, takže tady máme nějaký baráček, tak je to zastavená, nebo velmi obydlená a městská, taková ta to je to urban oblast a je to bohatá země. To šíření zpočátku je tam docela pomalý, ale uvidíme, třeba se nám povede nějak to zrychlit. Tak jo. Protože každá ta země má v podstatě něco jiného. Třeba kdybych začínal, má jiné vlastnosti, řekněme. Kdybych začínal v Brazílii, tak tam bude teplo a vlhko. A samozřejmě bych pak přizpůsobil ve vývoji tu svoji bakterii tomu teplu a tomu vlhku. Aby se líp šířila právě v těchto podmínkách. Takže VIG 1.001 začíná ve Spojených státech. Byl nakažen první člověk. Slabá a nějak v podstatě jakoby nezaměřená nebo prostě nějakým způsobem nevyvinutá se musí vyvinout pomocí DNA a nakazit více lidí. Tak DNA máme tady, to jsou ty bodíky. A ty se vám časem přičítají. Vždycky občas něco vykoukne na vás. Taká bublinka, na to kliknete, přičtou se vám vodíky. Můžeme zrychlovat čas, zpomalovat čas. Jo, tady máme menu. Tak, to je bublinka na DNA body, vidíte, že se nám jeden přičetl. Další. To, jak se šíří ta bakterie, tak už máme 6 nakažených lidí ve Spojených státech. Další bodík se přičetl. Různě se nakazili lidi. Tak, máme už 9 DNA bodíků, tak si přejdeme na obrazovku naší bakterie. Vy máte různé popisky, kolik lidí se nakazilo za den, průměru, kolik lidí zemřelo, kolik jsem použil DNA, jaká je obtížnost, co mám za to, kde jsem začal a tak dále, a tak dále. Důležitější ovšem je tahle ta obrazovka. Tady v podstatě vyvíjíte svoji bakterii, přidáváte, utrácíte ty DNA body a kupujete si vlastnosti té bakterie. Tohle je šíření, tady jsou symptomy a tady jsou schopnosti. Takže třeba v šíření, že se bude šířit pomocí hmyzu. To je speciálně vhodné pro horká klimata, a je zde zvýšená i šance k mutaci. Jo, pak je tady šíření pomocí dobytka. Což je vhodné třeba pro země tak jakoby
spíše venkovsky zaměřené, ne ty městské oblasti, vzhledem k tomu, že Spojené státy jsou spíš městsky založený, což je zvláštní, když tam je velká ta venkovská oblast, nebo je to tak půl na půl, jo, tak Spojené státy jsou obrovský, takže myslím, že tam to klidně šlo udělat i v obojí, ale pak máte šíření vzduchem, šíření vodou, teplou vodou, zvyšuje to infekčnost, a zvláště ve vlhkých prostředích a pomocí lodní dopravy. Takže i podle toho, kde začínáte, je dobrý si zvolit ten způsob šíření. Třeba tady ty hlodavci mají, to se šíří pomocí, myslím, že blech. Je to zvýšená infekčnost a je to právě zvláště v těch zastavených regionech a je zvýšená i mutace. Takže na to si našetříme. Potřebujeme ještě jeden bodík DNA. Máme 10, stojí to 10, máme 9. Jsou zde i, můžete nakupovat symptomy, těch je tady opravdu hodně. A myslím si, že je vhodný, ještě jsem teda toho tak nějak extra neproniklo, ale jak tak platí ve všech hrách, tak je vhodný se spíše zaměřit na jednu, dvě, tři oblasti z těch symptomů a tomu se tak nějak spíš věnovat a postupně jít v tom jakoby stromu, i když to není úplně strom, ale postupně kupovat ty lepší a lepší symptomy než od každého něco. Jo, protože vy začnete tady se vám objeví další, ten koupíte, další se objeví a tak dále, to uvidíme. Tak je dobrý prvé asi pořádně tu nemoc rozšířit a ještě nekupovat příliš ty symptomy, jo, aby hnedka ze začátku nebyla smrtelná. Pokud ji totiž málo rozšíříte a uděláte ji velmi smrtelnou, tak samozřejmě ty, co se nakazí, hnedka zemřou, ale nenakazí se všichni, protože se málo šíří ta choroba. Když ji zase hodně rozšíříte pomocí tady těch možností, tak se jí nakazí všichni, to se mi povedlo, že jo, docela rychle, už jednou, že jsem nakazil všechny lidi na zemi. Ale neměl jsem už body na to, abych z té bakterie udělal tak smrtelnou záležitost, aby všichni pochcípali. Takže je dobrý najít takový ten vyvážený střed, takovou tu zlatou střední cestu, kdy vaše choroba bude velmi dobře se šířit a bude velmi dobře zabíjet. A pak jsou zde různé schopnosti, tedy přežití v chladných klimatech, v teplých, pak jsou tady nějaké rezistence, nějaká odolnosti, bakteriální nějaký obal, který ty bakterie pomůže vůči všem klimatům, je zde odolnost proti lékům, antibiotikům a tak dále, je to opravdu hodně. Pojďme si nechat připsat další bodíky, máme, takže si koupíme tady šíření hlodavci. Tak, víte, že se hnedka objevil v podstatě druhý stupeň, je to schopnosti. A opět to zvyšuje infekčnost, zvláště zase je to samý, akorát ještě o stupeň lepší, že jo? A samozřejmě je to taky dražší. Tak, pojďme to nechat chvilku běžet. A máme tady zprávy, protože vědci více porozuměli inflammation. Co je inflammation? Inflammation, nebudou to nějaký jako zápaly, nebo horečky, nebo něco takového. Myslím, že. Takže by asi nebylo vhodné teďka se zaměřovat v symptomech na nějaký horečky a takovéhle věci, protože vzhledem k tomu, že přišli jak to líp léčit, tak by nám to uškodilo. Chce to něco jiného. Pak se dá ještě zaměřit na... Já jsem se vlastně minule zaměřil, myslím, že na v podstatě jako mutaci. Protože ty symptomy vy můžete kupovat sami za ty body. A nějakým způsobem takhle jakoby ovlivnit to šíření, nebo ovlivnit to chování vaší bakterie. Jakým způsobem bude zabíjet. Jakým způsobem bude, to jsem si chtěl ještě kliknout. Jakým způsobem bude ovlivňovat lidi. Co si koupíme?
letáky si koupíme, protože se budeme šířit ještě takhle vzduchem. Jasně. Je docela rychlý, si myslím. Tak. A ty symptomy si nemusíte jen kupovat, ale můžete, ta vaše bakterie se i sama vyvíjí. To znamená, že vy, když si dáte dost bodíků, nakoupíte si dost vlastností, které podporují mutaci, tak ta vaše bakterie se bude sama dobře vyvíjet. A do letadel nainstalovali nové filtry na vzduch. Takže se bude docela těžko šířit ta naše choroba, ta naše bakterie vzduchem. I když bakterie, jestli se šíří vzduchem, si nejsem úplně jistý. A to je přesně ta spontánní mutace. Takže VIG-001 zmutovalo a vytvořili jsme cysty. O spíš ty symptomy těch cyst, což je zde tohle. A to způsobuje nějaké boláky, myslím, které obsahují ten patogen. A je zde drobná šance, že by mohli prasknout a tím rozšířit tu chorobu. Celá nechutná záležitost. Samozřejmě pak tady máme různá vylepšení, takže absces, to je přesně ono, taková kapsa nějaká toho infikovaného masa. Je to bolestivé a je to v podstatě se tam vytváří ty patogeny, množí se tam a zvyšují infekčnost, když prasknou. Stojí jenom 2 bodíky DNA. To je docela levný, protože to stojí tak málo. To je zvláštní. Taky pocit, že to stálo víc. A nebo to bylo na tom normál, to stálo víc. To je dost možný. Zatím teďka do všeho investovat nebudeme. Jednu chybu, co jsem dělal z začátku, je, že jsem hnedka utrácel všechny ty DNA body. Jakmile jsem měl nějaký DNA bod, tak jsem ho hnedka utratil. Prostě jakmile jsem na něco měl, tak jsem to hnedka koupil. To nebylo docela dobrý. Takže globální oteplování. Jasně. Je čím dál tím větší vedro na Zemi. Dobrý. Takže bychom se mohli šířit horkem, tady v těch teplých oblastech. Vodou jsem se chtěl šířit, že? Protože vzduchem tam nainstaloval tu filtraci, takže tohle z toho vyvineme. Tak. Další bodíky tady. Časem se vaše, tady ta bakterie bude šířit pomocí letadel nebo lodimi, takže se dostane i do dalších zemí, což je docela dobré. Valve, jo, to je jedna z takových těch docela vtipných zpráv tady. Valve time show, slower than thought. V podstatě jakože je to narážka na Valve, že jo, co vydali Half-Life, že jsou pomalejší, než si lidi mysleli. Výzkumníci spočítali, že to trvá déle, že pro radioaktivní kapaliny je ten poločas rozpadu delší než 3 roky, jo? A to je ten for v tom, že to je Half-Life 3 a že to prostě trvá díl ten vývoj. Důvody jsou neznámé a prostě fory na Half-Life 3. A takovýhle foru je tam víc a rozšířili jsme se do Mexika. Můžeme se podívat blíž, tam stejně nic neuvidíme. Každopádně v Mexiku už je první nakažený. A tady něco prasklo. A v Kanadě jsme. V Kanadě už jsou 2 nakažení. Výborně. Takže se začínáme šířit do světa. Už je nakaženo 80 a už to pěkně leze nahoru. Můžeme se podívat dál, co budeme mít. Tady jsou. Můžeme dát naší bakterii schopnost, aby se šířila při kontaktu s krví. Což zvýší infekčnost, zvláště v chudých regionech, a zvýší to i tu šanci na mutaci, což je docela fajn. Tak si dáme tohle ještě. A to bude asi všechno, si myslím. Tak.
Zase jsme zmutovali a máme ty abscesy, jak jsme si ukazovali předtím. Tak výborně. Hlavně, abychom zbytečně teďka nevraždili lidi. Už máme 500 000 nakažených. Dostali jsme se do střední Ameriky. Výborně. Teď to bude chtít se rozšířit dál a dál a dál. Tři miliony lidí nakažených. Kuba, Brazílie. Výborně. Máme dost bodíků. Egypt, paráda, už se šíříme. Jsme v Africe. Evropa, Londýn, nakažen. Rusko, nakaženo. A už jedeme. Už jedeme. Tak, podíváme se na vývoj. Co můžeme vyvinout? Vyvinout můžeme ještě ty hlodavce. Dáme si ještě další hlodavce. Za 20 bodů. Tak. Budeme potřebovat odolnost vůči klimatům, takže tohle to si dám. Ono občas se taky stane, musíte tu bakterii nebo tu chorobu taky nějakým způsobem přizpůsobit i ostatním klimatům, protože máte teplý klima, studený klima, normální klima. A pozor, během normální prohlídky se doktor ve Spojených státech, nebo doktor ve Spojených státech našel novou chorobu, která byla pojmenovaná VIG-001. Zdá se, že je převážně neškodná, ale musí v podstatě dále sledovat a více vyšetřit, více to prošetřit. O co se jedná? I další země nahlásili výskyt této choroby. No. Takže už jsme odhaleni. Jasně, no a v USA už jsou doktoři instruovaní, aby začali s výzkumem léku. Zatím na to nejsou pořádný finance, takže je to dobrý, bude to trvat dlouho, tady se můžete pak podívat, výzkum léku. Tak, současný v podstatě datum, kdy bude výzkum dokončen, je 23. září 2105, 90 let, což je docela dlouho. Ale jakmile se začne ta naše choroba víc šířit a víc zabíjet lidi, tak samozřejmě si ji začnou víc všímat. A teď jsme se pořádně rozšířili. Do Koreje jsme se dostali. A opět jsme zmutovali. A získali jsme systematickou infekci. Co to je? Systematická infekce. To je tohle. Patogeny ovlivní několik orgánů a typů pokožky nebo tkání. Způsobují infekce po celém těle a rychle se šíří. Mohou být smrtelné, tak to je dobrý slyšet. Tak, teď si vyvineme rezistenci vůči antibiotikům první a druhé třídy, to je důležitý, a i to je možná už pozdě, teď nevím, ale patogen bude daleko hůře analyzovatelný v laboratoři, což v podstatě prodlouží nebo respektive sníží tu rychlost, s jakým budou vyvíjet ten lék. Tak, dobrý. Pak potřebujeme vyvinout ještě tohle a nejspíš i tohle. Když si geneticky tak nějak jakoby zahrajeme rošádu a trošku zpřeházíme náš genetický kód, aby nás tak nepoznali. A už zemřeli první lidé. Takže první smrt způsobená VIG-001 byla potvrzena ve Spojených státech. Smůla anebo začátek něčeho hrozného? Pořádně jsme se teďka rozšířili. Potřebujeme nakazit celý svět. Můžete se i podívat, jak jste na tom. Zde jsou nakažené státy. Je jich docela dost už, ale zde jsou ještě státy, které nebyly infikovány. A těch je zatím víc, takže je to docela problém, vzhledem k tomu, že začali už umírat lidi. Potřebujeme se víc rozšířit. Takže transmission. Potřebujeme komáry. Tak.
Bude potřeba i, myslím, že odolnost vůči studenému klimatu, abychom se rozšířili i na sever. Tak, už jsme tady na Islandu. I v Indii. A už se dostáváme i tady do skandinávských zemích a všude po světě. Už jedeme, už jsme všude. Už je to masakr. Japonsko. Mexiko zavřelo letiště. To je docela pozdě. A omezí vstup do země. A taky ze země. Itálie a celá Evropa. Střední Evropa už má 13 nakažených, 17. Rusko se pěkně teda rozjíždí. Wow. Afrika zatím teda nic moc. Už máme 2,5 miliardy nakažených. A 17 milionů mrtvých. A už začínáme vyvíjet další symptomy. A, dobrý. Grónsko. Tak, kolik máme? 139 bodů. Takže, odolnost vůči dalším antibiotikům, odolnost vůči horkým klimatům a jdeme na to, tohle to potřebuji, to je insomnie. To způsobí, že lidi nebudou schopní spát a budou méně produktivní, to znamená i vědci. Takže si to vyvineme, vyvineme si i paranoju. To znamená, že oběti budou méně věřit ostatním a je menší pravděpodobnost, že by tedy vyhledali nějakou léčbu a že budou spolupracovat s ostatními. To je další věc. Tak, seizures. Záchvaty nějaký. A nebo inflammation. Inflammation, na to ale získali lék, že jo? Takže to ne. Takže tohle, což je náhodné výpadky a snižuje to schopnost pacienta, aby fungoval. Tak to je dobrý. A myslím, že bychom se měli začít trošku... No, ještě to necháme rozjet. A... Pak to, pak pořádně najdeme na naší smrtící vlnu. Tohle co potřebujeme, aby se to rozšířilo v bohatých zemích. Jasně, tak. Teďka nakazíme Afriku a nějaké ty chudší země. Už jsme nakazili přes půl populace. A myslím, že ta rychlost, jakou se šíříme, je docela velká. A bude potřeba zvýšit teda smrtelnost. Protože vědci po celém světě se začali soustředit na vývoj léku vůči VIG 001. Takže myslím, že bude na čase trošku zrychlit naše smrtící tažení světem. Koma. Jasně. Ovlivňuje mozek, způsobuje ztrátu vědomí a občas smrt, daleko hůře se léčí. Potřebujeme nějaký léze, něco, co by tumory, to je pomalý tumory. Hemofilia, potřebuji něco, co by způsobovalo, aby to prasklo a začalo by se to šířit krví. Paralýza. Daleko horší, daleko hůř se léčí a může být smrtelná. Jasně, proč ne? A ještě si vezmu tu abilitu a dáme DNA, ten genetic reshuffle. Takže si přeměníme naši tu. Tak. To bude ono. A dáme si, co je tohle, to koma, jo, to je to koma, tumory, to je pomalý, proč, co je tohle, insanity, jasně, dobrý, insanity je fajn, a potřebuje něco smrtelného. Tak tohle, a co je tohle, interní hemorrhagic, to je nějaký krvácení, ne,
to ani nevyslovím. jasně, arteriální membrána praskne a způsobuje rapidní vnitřní krvácení a smrt. To je krásný. Tak jo, wow, úplně červeno tady je. Myslím, že už za chvilku bude nakažen celý svět. Jednou se mi stalo, že jsem nenakazil asi 50 000 lidí, ty to přežili. A já jsem prostě prohrál. To bylo opravdu smůla. 50 000 lidí to přežilo. Nevolnost. Spontánně jsme zmutovali a vyvinuli jsme nevolnost, což je zde. Dobrý. Tak ono to bude mutovat. Snad nakazíme všechny tentokrát. Myslím, že se nám by to mohlo povíst. Očekávají se velké migrace ptáků. Což je dobrý pro rozšíření, že jo? Člověk se pak zaměří na to šíření pomocí ptactva, ale problém je v tom, že už my jsme tak nějak skoro rozšíření, takže je zbytečný si myslím do toho investovat body teďka. Bude potřeba sledovat hlavně to, jak... A samozřejmě taky to, čím víc už máte nakaženo lidí, když už máte nakažený země, tak tím méně pak získáváte bodíků. Jo, takže bacha, nesmíte právě utratit činy ze začátku, musíte si je takhle našetřit, abyste pak je mohli nějakým způsobem rozumně a i podle situace utratit. Takže, wow, Švédsko je v háji, normální život už tam víceméně nefunguje a vývoj léku se zpomalil. Kdo vyvíjí lék? Který země? Hlavní přispěvatelé na výzkum jsou Finsko, Nový Zéland a Kanada. Au, ok. Očekávané dokončení je 27.3.2016. To je za 149 dní, no. Nějak se to zastavilo. Potřebujeme zvýšit symptomy. Dáme ty ptáky teda, když je zvýšený to šíření toho ptactva. A otázka je, kde se to nešíří ještě. Jasně, takže ta migrace těch ptáků, dobrý. V Africe se to nešíří. Tady je strašně málo infikováno. A co to je? Je to chudý a je to horký. Takže... V horkém klimatu. To je suchý klima. Humid. Hot. Hot klima. To je ono. A ta země je hot, že jo? Botswana je hot. Ukaž se. Ne, neukáže se. A já myslím, že to je jako, že je tam horko. Tak jo. Takže tam vyvineme komáry ještě. Dobrý. Snad se tam rozšíří. Že by bylo škoda... už se to tam šíří. Dobře. Opět jsme zmutovali a vyvinuli jsme šílenství. To je krásný. Šílenství jsme vyvinuli, což je tohle, insanity. Jo. Abnormalities, jasně, dobrý. To je paráda. Takže lidi jsou... V podstatě z lidí se stávají magoři teďka. Vypadá to, že už budou všichni nakažení. Kolik zbývá ještě zdravých? Skoro 54 milionů zbývá zdravých lidí. Ale myslím, že to brzy 322 tisíc, to už dáme, to je krásný. Ono to napíše zprávu. Ano, poslední zdravý člověk na planetě byl nakažen VIG-001. Takže jsme nakazili všechny lidi na světě. Vývoj léku 47%, 48%, 49%, ale myslím, že naše rychlost, s jakou postupujeme a vraždíme, je docela slušná. VIG-001 byl umístěn na listinu Světové zdravotnické organizace. Jako, myslím, že po tom, co jsem zabil v podstatě skoro půlku lidí na světě, je docela už na čase, abyste dali na tu listinu. tak, vyvineme a jdeme na to pořádně, všechno rozšíříme. Co je tohle? Hemorrhagic shock. Conscious death, jasně, los, ztráta vědomí, smrt. Koma, jasně. Ještě odolnost vůči něčemu.
další genetický reshuffle, bude to mít ještě těžší. A myslím, že už nepotřebujeme tohlensto, už se nepotřebujeme šířit, takže se můžeme odstranit všechny tyhle ty ptákoviny. Za to dostáváte pak mý bodíku samozřejmě, než jste do toho vložili. Co je tohlensto? Totální selhání organismu. Okamžitá smrt. Beru, kupuju. To jsou modrý lahvičky. Čína začala s výzkumem léků a posílá výzkumný týmy všude po světě. Já se musím vždycky takhle na ně kliknout a zastavit ten jejich výzkum. Jak vidíte, bylo 49%, už jenom 42%. Takže i pomocí těch různých symptomů jsem dokázal snížit ten vývoj toho léku. Ve Švédsku vládne anarchie, je tam totální chaos a už se tam přestal vyvíjet lék. To je taky hlavně cílem té hry. Docílit toho, aby se v těch zemích, zvlášť těch bohatých, přestal vyvíjet lék. A myslím, že postupujeme docela rychle. Svět je v háji, tady jede výzkumný tým. Můžete si tam představit, na palubě Breda Pitta, jak lítá ze země do země a snaží se najít lék. A experimentální lék pro VIG 001 je smrtelný. Experimentální lék na VIG 001 je 100% smrtelný pro lidi. Tento fakt vlastně zásadně ovlivní výzkum léku, poškodí výzkum léku, by to mělo klesnout, myslím, ne. Pardon, o 2% jenom, to není moc. Každopádně myslím, že už zbývá jenom 500 milionů lidí. Zbývají poslední lidé na planetě Zemi. Poslední skupinky lidí umírají v rozpadlých budovách, u ohniště, vykašlávající krev, upadající do komatu a běsnící šílenstvím. VIG 001 zvítězilo na planetě Zemi. Ho, ho, ho! Ještě teda zbývá nějakých 30 megalidí, ale vypadá to, že to bude dobrý. 15, 13, myslím, že už nemusíme ani investovat do ničeho, to už prostě dojede. Ej, když můžeme, protože ono to se bude pomalu, ono se bude zpomalovat, takže ještě můžeme něco investovat. To je potlačení imunitního systému, jasně, proč ne, co je tohle z toho, nekroza, budíš, dobrý. Aspoň se to trošku zrychlí třeba. 3 miliony, 2 miliony, 1,5 milionu, 1 milion lidí. A takhle umírá lidstvo na bakterii VIG 001. VIG 001 vymítí lidi. VIG 001 zničilo svět a tu největší snahu, nebo snahu lidstva tomu zabránit. Poslední lidé leží a umírají v dírách bez šance na záchranu, bez šance na přežití. 300 tisíc lidí, ještě dostaneme DNA body, 100 tisíc lidí, poslední zbytky. Schválně, jestli ještě někdo živej v České republice, se podíváme. A opět jsme zmutovali a vyvinuli jsme. Podíváme se, jestli někdo živej ve střední Evropě. Ve střední Evropě už je jenom 3,5 tisíce lidí. V Americe už všichni mrtví. V Kanadě všichni mrtví. Je zajímavý, že tu Kanadu to bere jako i s Aljaškou. Ta Aljaška přece patří Americe. Grónsko všichni mrtví. Španělsko posledních 276 lidí. Austrálie mrtvá. Rusko mrtví. Čína mrtvá, Indie mrtvá, Afganistán 2700 lidí, Švédsko mrtví, Norsko 80 lidí, v Norsku je 80 lidí,
mám víc odběratelů, než je v Norsku. Živých lidí. Polsko, mrtví. Baltický, pobaltský státy, 410 lidí. Zajímavý, že k pobaltským státům berou i Bělorusko. Velká Británie, 1297 lidí. Budeme sledovat střední Evropu. 332 lidí, 55 lidí, všichni mrtví. Posledních 700 lidí, všichni mrtví. Svět je vymícen! Weigenwald 1 zvítězilo! A co budeme dělat teďka? Takže jsme vymítili veškerý život na Zemi. Nebo minimálně aspoň lidský život. A tady máte pak takový zrychlený... vy si to můžete zrychlit. Replay toho, jak jste se šířili. A máme tři, tady biohazard z pěti. Svět jsme vymítili za 586 dní, to je docela dobrý. Já myslím, že je můj rekord. Lék byl na 42%, se mi snad nepodařilo míň ani. 7080 skóre, to je pěkný, to se mi líbí. Jo, v té Americe to jde, jakmile začnete v Americe, tak to vyhrajete. Tak jo. Já nevím, jestli se mi něco odemklo, asi ne. Gen jsme odemkli novej. Translation plus. Výborně. Tak jo. Já myslím, že by tak pro to představení stačilo. Už to má 44 minut, takže víc než dost. A navíc tohle to bylo jenom ta casual obtížnost. Jo, easy. Na normál by to trvalo asi hodinu a půl to video. Takže až na normálu opravdu začíná ta zábava, kdy je to opravdu těžší a budete potřebovat několik pokusů na to, abyste zvítězili. To casual, to dáte, to tak nějak poberete ty základy po několika prvních pokusech a po několika prvních neúspěších a brzy na to přijdete, jak na to až na normálu a později samozřejmě na brutálu a tak dále. To má daleko větší obtížnost a bude to ta challenge pro vás. Takže Plague Incorporation Evolved. Docela dost zábavná hra. Na to, že jste jenom bakterie, nebo virus, nebo houba. Vymícení lidstva, no, co na tom není zábavného, že jo? Takže já vám děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle představovací video a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.